Dove scusa? Perché te lo citava? Manipulace s chováním, kdy popsaní nějakých těch dermatopitníků, já bych tam očekával sexuálně přenosný, no. Tam budou zvyšovat apetenci nebo něco takového, Jako sexuálně přenosný dermatomykózy. Jako kandidózy, asi úplně jako apet... No, nevím o tady ten případ, jako no. Nikdo to ne. Jakoby... No, oni moc nepřitahují. Jako ještě nás napadlo další taková jakoby pozitiva, je, že tam je docela významná korelace s diabetes. Když má člověk jako diabetes nebo poruchy oběhového systému, tak je náchylnější na mykózy, takže by jako měl zbystřit a zajít si doktorovi, což je vlastně jako profit pro toho člověka. Jo. A zároveň ta populace prostě tím selektuje ty slabí jedinci, který to mají pak rozlezlý, že jo, a snižuje tu atraktivitu pro toho partnera. Jako takový úplně jako strašně jako nepřímý věci. A tady zrovna o tom, jako, o čem mluvíte, jsem neslyšel. Ta paní Barnesová z té Austrálie na své přednášce hned na druhém slajdu jako zmiňovala vlastně váš výzkum na nějaký australský, jako je to zaujalo, že jo, a to jakoby i mě by to jako těšilo, kdyby něco takového, no, na těch prvokách, jak mění chování. No, no, ale... Po nějakým lidským patogenu, který by zvyšoval právě sexuální aktivitu těch osob, já si myslím, že určitě bude. A tady nám stojem, tohle je docela dobrý kandidát. A to je mluví asi technicky, jak se taková věc může, jako to, co vlastně tam prostě se udělá serologický screening, ale nějaký kandidózy, tam žádná serologie není. Jak se taková věc může zjistit? My jsme chtěli zjistit, kdo z našich probandů je nakažený a kdo není. No, tak to jsme Vítku, jako ta detekce té kandidózy. No, tak. Těch kandidóz, no, tak každá ta skupina má nějaký jako ty povrchové antigeny, které se u těch systémových mykóz jakoby dají zjistit. Jako třeba ten beta-D-glukán nebo galaktomanan, ale vyloženě u těch povrchových mykóz, tak tam nějak ty marky zatím chybějí, no. Nikdo se o to jakoby nesnaží, protože jsou to jakoby neinvazivní mykózy a nikdo nechce dělat invazivní vyšetření kvůli neinvazivním nemocem. No. To se musí seříznout a pod mikrátem nějak hledat, jak se taková věc dělá? No, opravdu se dělá. No, jednak ta kultura, která není často jako dost výtěžná, protože jsou tam další houby, co to kontaminují a tyhle houby rostou poměrně pomalu, takže ty agresivnější houby to přerostou, takže se dělá určitě skoro vždycky přímá mikroskopie, že se ta tkáň jakoby seškrábne, analyzuje přímo pod mikroskopem, no. Ale ty systémové vyšetření se jako nedělají. Jsou na to nějaký markery, který já tady jako nedovedu z hlavy takhle jakoby zmínit, ale ta senzitivita i tak je docela malá, no, toho vyšetření. No, jedna jako z cest je hledání v krvi těch siderofurů. A to běží jako projekty nějaký, že vlastně by se měly uvolňovat do celého systému, ale taky se to, myslím, v reálu nepoužívá, no. Je to jako by byl na to grant jeden udělaný. A když navážu na to, se ptal Jarda, ty jsi tam navrhoval, že by se mohla tedy jako díky nějakým jako kolovnočním mechanismům vlastně těm hostitelům jakoby pomáhat, jo, v vozovkách. Ale když jakoby celá řada z nich jsou jako oportunní, tak vlastně to asi nemůžeme úplně očekávat. No. No, právě u toho pseudobimlasku z destructans, on se vyskytuje mimo ty netopíry patrně jako minimálně, jo. Tam jako jo, no, jako těch neoportunních, který nejsou známí jako z okolního prostředí, kde se tady to může vyvinout, je skutečně málo. Třeba
ty, no, takový ty primitivy, jak se dlouho nevědělo, že to je houba. Mikrospory. No, tam by to třeba jako se dalo předpokládat, no, nějak, ale je možný, že jako u těch oplutoních se to ani nemůže vyvinout, no. Hm. No, tak oni jsou saprofiti v okolním prostředí, třeba i ten Trichophyton rubrum pak normálně roste na té kožní škupině, která jako odpadne. Nebo u těch geofilních vyloženě využívají prostě ty keratinové substráty v té půdě. Čistě jako, že by to byl obligátní patogen, tak jak to známe u řady provoků, tak to je skutečně jako u těch hub víc nevídaná a omezená na toho, na ty mikrosporidie, no. Jako zrovna u těch patogenů, tady těch, že by se využívali k něčemu jinému, jestli tě něco napadá. No, spíš jako každá ta houba má nějaký jakoby potenciál tou produkci třeba těch sekundárních metabolitů, no, ale to je potenciál každý houby, nejenom tý jako parazitický, no. Jsou prostě to zásobárně různých bioaktivních jakoby látek. Takže tenhle výzkum jako v této oblasti u těch hub je hodně, má hodně velký potenciál. No. Tak snad. Tak to přímo tady Vítek dělal s koňma, tak to může komentovat. No tak to... koně mají jednoho z přímo jako spíš specifického jakoby parazita toho Trichophyton equinum, no. A pak ještě nějaký další druhy, co mají jako širší hostitelský jako spektrum, tak se taky jako na koních vyskytují. Ale tam vždycky jde spíš o tu, jakoby o tu srst a tu kůži a vyloženě na těch kopytech. No to jsou ty saprofiti, že jo? Ty, no, jakoby ty onigena, equina. To se zase tak jakoby moc neděje, no. Nevím o tom, ale třeba onigena, podle kterého je ten rod, podle kterého je celý ten řád, tak to je původně jakoby popsaný, myslím, z nějakých kopyt, ale to jsou, to bylo, že už byly mrtví jakoby zvířata, no. No, na živých zvířatech, ty na těch kopytech, nevím o žádných případech, takže to asi není jako nic by. No, tam je právě ten jako problém, že právě třeba ty nechty a kopyta mají toho cystinu jakoby daleko víc, než třeba ta kůže a chlupy, takže to jsou až jakoby natolik odolný substance, že ani ty dermatofity, ty speciální paraziti si tam kolikrát jakoby neškrtnou, no. Jako český název té onigeny je kaziruch, jo. Když vlastně člověk cestuje po nějakým Rumunsku, kde se ještě pase, tak najde ovčí roh, z kterého koukají krásné plodničky a vlastně celý ten řád půdní, koprofilní, všemožné saprofitní houby a jenom taken občas jako tam z toho vyleze nějaký patogen, jo. Prostě keratinofilní houby v širokém slova smyslu na vše možné a ten kaziroch teda na spadlých rohách jako roste a je to hezká houba teda, no. Onigena equina se to jmenuje. Jako prostě, když tam ukazoval tu věkovou distribuci, tak když pomenu teďka ty morčecí dermatomykózy, tak čím se vysvětluje teda ten nárůst věkovej? No, možná si to říkáte, nepřesně. No, toho, tak to asi bude lepší, že to bude komentovat Vítek, že který tu epidemiologii dělá. No, jako ta změna toho spektra nebo vůbec nárůst těch druhů. Tam je to spíš, je to způsobený jakoby tím, že tam narůstají především ty specializovaný paraziti, ty antropofilní druhy a ty infekce často trvá jakoby toho jedince desetiletí, takže je to spíš jakoby kumulativní, no. Oni jsou často asymptomatický a projeví se po dlouhé době, takže s tím věkem se to spíš jako kumuluje, no. Jo, že už je mám, ale ještě... Akumulují se další třeba doprovodní jakoby onemocnění a to je důvod, proč jakoby zrůstá jakoby prevalence těch antropofilních druhů s tím věkem.
když to třeba u těch mladších věkových kategorií, tak tam jsou mnohem častější ty infekce způsobené těma zoofilníma druhama. No. A s věkem teda narůstají. Takže je to dobře, tak tohle to je ale díky tomu, jak to bylo získáváno, takže protože ty mladší jako jsou asymptomatický, tak se tam neobjeví. Jo, protože no, tohle je to z nějakých lékařských záznamů. Další věc je, že v tom mladším věku se mnohem rychleji obnovujou ty keratinizované tkáně a rychleji je tam ta cirkulace jakoby toho keratinu a ty houby na těch mladších jedincích de facto jako za stolik nerostou. No. Jak člověk stárne, tak se ty procesy jakoby zpomalujou a je náchylnější. Spíš než nějakou jako snižování nějaký eficience nebo něco. No další je, že se kumulují teda nějaký ty chronický onemocnění, diabetes, hypertenze, ateroskleróza, ty tkáně jsou už pokrvení. Kumuluje se tam víc toho keratinu. No. Tak to jsou všechno ty rizikové faktory té infekce těma antropofilníma zase druhama. Zajímalo, jestli to zkoušel, nebo jestli to jde vůbec udělat nějaký laboratorní zvíře, nebo to, který by nemělo houby, jako vymlátit člověka, to asi nepůjde, musel být nějaký koňský dávky, ale prostě nějakého experimentálního zvířete vymlátit všechny houby a kouknout se, jak bude prosperovat. No, že by zrovna jakoby běžný zvíře, třeba laboratorní, mělo houby, to se jako ani nepředpokládá. Jo. Ty umělé infekce třeba na morčatech se dělají dost jako agresivně, jo, že se to musí jako hodně rozdrásat. Ta kůže a i ta úspěšnost té infikace jako není velká. Ne, já si myslím, že jako věřím, že prostě jako, nejsme bez. No to, no ne, tak ale ten... Ale teď, co se stane, když jsme jim vlátili. Ten mikrobiom člověka, tak to je další věc. Že my jsme samozřejmě plní jako včetně toho aspergilu, všemožných kvasinek a ty studie na tom mikrobiomu člověka, zejména v posledních třeba 3-4 letech, jako narůstají, ukazují, že ty houby mají vliv na různé onemocnění střevní a všemožné, takže jako vyhubit to. Jsou jako, že ty bezmikrobní jako prasátka, no, který se... To, no, je otázka, a, jestli jsou teda opravdu i bez chůb, oni tak úplně bez mikrobů, no, který nejsou. Hmm. Jste to tam někdy. Jestli se to prostě vyskytli častěji nebo méně často, než jako náhodná šance, že tam prostě přijde nějaká. No, ono je to takhle, když má ten člověk většinou nakažených jakoby víc nechtů, tak ono se ze všech, většinou ze všech jako neodebírá, jenom některý doktoři, takže ono se to ani třeba nezjistí. No. Ono se většinou předpokládá, že to dělá jakoby jedna ta houba, ale když se tak experimentálně jakoby zkoušelo odebírat to třeba ze všech těch nakažených nechtů, tak jako jsou tam občas koinfekce a i se zjistilo, že teda jsou tam infekce různýma jakoby genotypama tý samý jakoby houby, takže ten člověk to chytnul několikrát i v průběhu toho života. Zase tu samou houbu. Což je docela jakoby zajímavý i z toho pohledu, že třeba u těch zvířat, třeba u těch koní, když chytnou jednou nějaký ten druh, tak mají pak celoživotní imunitu, ale u člověka tohle jakoby nefunguje. Já nevím, jestli ta otázka nesměřovala to, jak vlastně jeden třeba genotyp dokáže teda jako vylučovat ten druhý. No, když... Ono to tam jakoby roste ve formě nějak jako toho mycelia, těch artrosporů, tam je těžký jakoby definovat, kde co je jakoby jedinec a kde to tam jakoby roste, no, ale to bylo prostě izolovaný víc genotypů z jedné nohy jednoho pacienta. Ale se tam tak nějak rostlo. Já jsem se chtěl zeptat na tu evoluční historii těch dermatomykos, že těch 125 milionů let na dinosauruse, to mi přijde jako, že to je hrozně mladé, protože keratin je prostě mnohem starší, akorát povoj živalici a většina plazů se prostě zpívá. Jedno z vysvětlených je, že se zbavují kožní a matky. A jestli to na nás teda přišlo na savce tím, že jsme se chystali svýho, a nebo jestli se dá
jako ty dermatofita jsou už u plazů, jo, jako to určitě. No, jako zrovna zase předpokládat, že tady jako byl keratin a už ho něco muselo žrát, taky není úplně oprávněný, protože vlastně dřevnaté rostliny, lignin tady byl a dlouho údajně trvalo, než se ty houby ho naučili rozkládat, že se vlastně vysvětluje tím, že vlastně vznikly depozity, že uhlí, tak bylo tím, že vlastně nikdo nedokázal tu nepřístupnou organickou hmotu rozložit. Jo, taky vlastně důvod, proč dneska to uhlí nevzniká, jo. Protože dneska všechno prostě ty houby rozloží, jo, ten lignin a takhle, no. Takže jako jednak tam ty evoluční jako předchůdci prostě těch savců už jako mohli mít dermatomykózy, to jako určitě, že jo. Jsou na tom železmykózy? No, to mají, no, to je železo. No. Já se chtěl rád, tam ty houby jako kamení, jak na samém začátku, co byla tam žena, nebo byla za pohrůzo chybali to trafí? Ne, to ne, ale žere jakoby za jako strašně pomalu a v podstatě věci, které přicházejí s tou vlhkostí. No. Houby jsou tak málo náročný, že jako velmi čisté sklo s destilovanou vodou vám jako dřív nebo později jako nádoba, že ho splesniví a na okenní tabuli, kde v podstatě jenom jsou věci jako z dechu lidí, že mastní kyseliny a takhle, tak když tam bude jako dobrý podmínky jako biofilm, tak ty houby taky porostou a dokážou prostě žít skutečně z mála. No, příklad na skromnost. No, oni jakoby teda produkují kyseliny, kterýma jsou schopní se zavrtat a čistě jako ze vzdušné vlhkosti, no, stejně jako nějaký primitivnější jako bakterie, co tam jsou, tak si vystačí, no. Ona na nich taky NASA teďko má velký výzkum na těchto houbách, jak přežít ty extrémní podmínky třeba ve smíru a tak. Tyhle ty houby jsou takový typu, jako jeden z těch prototypů těch organismů, co přežijou všechno. Tak na nich se dělá docela intenzivní teďko výzkum na těch houbách z těchto extrémních podmínek. No. To vlastně patří mezi řasovky, mezi omyceta, jakoby ty houbám příbuzné organismy, vlastně dneska je to jiná říše úplně, je to ta houba Pythium, je prostě obligátní mykotrof, no, že skutečně jako žere houby, to je jako reálná věc. Jsou jako klinické studie, jako v reálu, které tu houby u nás testovaly. Ty dermatologické preparáty na bercový vředy se to testovalo, na vaginální kandidózy. No. Vlastně v laboratoř, kromě základního výzkumu, dělá aplikovaný výzkum, tak my právě zrovna tady od té firmy jsme dělali velkou studii, kde se dělali pokusy, že se Pythium pouštělo na různý dermatofita, jako některé druhy to Pythium sežere, některé nesežere, no. Jakoby otázka, jako jak, jo, tak lidi jako to používají, no. Je to jedna jako z cest boje proti těm plísním, používá se to už dlouhou dobu v zemědělství. Potom jako jsou přípravky na ochranu zdí a to je se jmenuje Biorepel zrovna, no. V tom zemědělství se používají duální preparáty, registrovaný teda jenom mimo u nás společně s Bacillus subtilis, že to je jako jedna z typických hub, jako je biopesticid, no. Ještě pak jsou nějaký další, které se používají, ty mykoparazitické houby. Žádný konkrétní dotaz, tak ještě jednou děkujeme a můžeme se přesunout do hospody.